Další lifespan pomocí modifikací? Ale proč ne, ať je sranda. Sice bych asi potřeboval něco jiného. Ale... Jo, vazalizace tohodle a starte dostavěli tohle. Máme furt jednu, tak dejte tohle, ať máme... Počkej, housing máme dobrý. Jo, počkej, teď to je jiná planeta, okej. Okay. Postav tohle. Na Vildoru můžeme upgradeovat. Krásné. A můžeme postavit... Sakra, jenom jeden distrikt už tady je, to je špatný. Naše lodě byly neopravené, posádka vyčerpaná. Tvoje lodě byly úplně opravený plně a posádka by si odpočnula na spojenecký stanici, takže... Ještě nějaká výmluva, admirále? Ještě nějaká výmluva? Co tady postavíme? Výzkumnou laborku, tady není vůbec laborka. To bych chtělo asi. Ať to je tak rozhozený, tak nějak rovnoměrně. Generátor. Jo, počkej, ten poslední vlastně postavíme jako generátor a pak tady postavíme Luxury Residences. Co teda upgradeujeme spíš? Určitě jednu. Dobře, my jsme přišli o jednu tu branch office. Tradici, krása. A tady postavíme... Asi to samý, hele. Taky vědu. Kde to máme? Tak, výborně, můžeme dát tohle, což je... upkeep výzkumných populací minus 20%, to je krásný. A tím pádem si můžeme konečně vybrat další Ascension perk. Jsem si jist, že jsem motory vlastnoručně polil. Teda to je hezký vesmírný prostor. Tady bude někdo zbaven velení. A za trest bude vyhnán na Vildor. Na pustinnou planetu. Kde žijou jenom radioaktivní kvesibořani. Dobrá, co my chceme? Transcendence, all members of yours when unlocked. To už máme, ne? Full, ne. Byl unlock, full potential. To se hodí, ale to je úplně přímo jakoby i co se jako příběhově týče, povznesení. To chci, já nevím, co to vytvoří full psionic potential, protože my máme latent teďka species. My máme latent. Což je 5%, takže by nám to dalo 10%, to je možný. Nevím. Můžeme jít mega inženýrství. Master builders, wow. Tady spousta je uzamknutý. Jo, protože, to vyžaduje jiný perky. Master builders. Building a megastructure requires an unprecedented amount of resources planning. We are breaking new ground. Tak možná, že bychom se věnovali Master Builders? Potřebujeme na to Voidborn anebo Galactic Wanderers. Kde je Voidborn? To je tady a Galactic Wanderers... Galactic Contender. Voidborn je tady a Galactic Wanderers je tady, takže to nemůžeme. Voidborn, co je Voidborn? Unlock Station Habitat. OK, a co je Habitat? Permanent habitation in the depths of space is now imminently possible. Hele, to já si vygooglím teda, co to je Habitat, protože to nevím. Habitat. Habitat... Size 6 Master Builders without requires Voidborn uses a unique set of districts.
To je v podstatě taková jako stanice, ale jako jak planeta v podstatě. Hmm. An artificial deep space archaeology offering planet-like if decided urban living conditions, hydroponics, and advanced technology near... Oh, to je zajímavé. Hmm. Tak to zkusíme. Sice to... Transcendence je... Počkej, máme tady místo, máme tady tři. To znamená, když pak dáme Voidborn a pak dáme Mega Master Builders, tak to máme furt místo ještě na jednoho. Tak co dám? Hele, tak já to nechám na vás. Dáme Voidborn, což nám odemkne speciální velkou stanici a la planeta Habitat. A nebo dáme povznesení a povzneseme naši populaci na novou formu bytí. Povznést a nebo Habitat. Nechám to na naší tady radě zedariánské. Povznesení, Habitat, zatím 2-1, 3-1, 3-1, ještě necháme chvilku, ještě někdo bude hlasovat, povznesení nebo Habitat, povznesení, 4-1, povznesení, 5, Habitat počká, výborně, povznesení odhlasováno, pojďme se povznést na vyšší úroveň. Bytí, nebytí. Byli jsme povzneseni. Zedariánská rasa zakusila, nebo si prožila, co může být pouze popsáno jako velké probuzení. Doteď jsme si byli vědomi velkého psionického potenciálu, který jsme zdědili v našem druhu. Ale tyto schopnosti, tyto síly se projevovaly sami v malých dávkách v podstatě. V malém množství. V menšině. Jo, in small minority. Prostě v menším množství lidí. Tak. U menšího množství populace. Až do teď tedy. Takže téměř přes noc Zedariáni všude odemkli svou plnou psionickou kapacitu, svůj plný psionický potenciál. Finally reached a critical tipping point collectively. Společně probudili spící schopnosti našich mozků, nebo zatím uzamknuté schopnosti našich mozků. Telepatie nahradila většinu verbální komunikace mezi Zedariány. A tohle je pouze malý příklad nespočetných změn v naší společnosti, nebo nespočetných změn, kterým naše společnost čelí. Nyní jsme spojeni takovým způsobem, jaký si pouze málo z nás dokázalo představit. Závoj byl odkryt. Takže to znamená... Co? Aha, latent, jo, aha, ono se to, já to nemusím, to nemusím měnit, ono jsme se rovnou to, okej. Okay. Jo, ty to říkám, no, 10%. Okej, okay, ale dostali jsme ještě 5% happiness. A vůdci dostali další bonus, nebo to bylo i předtím? Všichni jsou psionici teďka. A nová technologie. Plazma akcelerátor. A dáme plazma kanon rovnou. Plazma kanon, ať to všechno vyupgradeujeme. Tady už nám hnije ta kolonizační loď. Kolonizujeme Istaraeus 3.
obrovská to planeta. Shroud. Ale ne ten streamer. Whispers in dark room, the shroud calls, blablabla. To jenom projedu tady v rychlosti. Since our transcendence od našeho povýšení, we have begun to see the shroud with great clarity, the patterns we are still in the process on... Takže nám to odemkne novej situation log. Vyskoumej to. Tak to bude zajímavé. Už ta Azraelova... Ne, a nový výzkum. Křižníky mají lepší pancíře, to je krásné. Začala kolonizace. Tohle by bylo dobrý, ale to teďka neuděláme. Tohle upgradeujeme, to vylepší naše bitevní lodě. Všichni jsou teď psionici? Všichni jsou psionici. Na Astarte bylo dostavěno, paráda. Můžeme upgradeovat chrám. Jo, nám otevřeli hranice. Tohle, jo, a měli bychom podpořit flotilu z federační, takže tam hodíme křižník další a asi tam hodíme další battleship. Budeme tak hodní a hodíme tam další battleship. Tak. Jak to vypadá s naší federační flotilou? 171 ze 379. To ujde. Už se to začíná naplňovat trošku. Problém je, že oni vyrábějí furt korvety samý. Já ti dám rebelii, Azraeli, já ti dám rebelii. Na Serpesu musíme dostavit obrany. Ty defenzní platformy tady taky nejsou, do prkínka. Jo, a měl bych upgradeovat ty lodě, že? Taky. Když už jsem je. Když už máme ty nový ty. Gauss kanóny. Krása, krása, krása. Ještě silnější než kdy předtím. Tenhle křižník posílí hodně. Hodně posílí. Hodně posílí. A tohle mě štve. Uděláme to takhle. Tak. Yes. A tenhle ten křížník taky posílí. Gauss kanóny. Výborně. A bitevní lodě získají taky trošku lepší zbraňové systémy. Tohle se vyvíjí, nová verze, tohle se vyvíjí a tohle máme vyvinuto. Krása, krása, krása. A tahle loď je naplno vyvinutá. Tak jo. Serpes. Construction complete. Tohle je Azrael? Jo, to sedí. Unspent civic points. Já myslím, že teď si to můžeme dovolit s tím, kolik máme influence. Takže můžeme reformovat vládu. A můžeme přidat civic point. Takže, co tam přidáme? Subject power on relations is reduced 33, the impact of branch sprawl is decreased. Oh, a to mě asi netrápí teďka. Trade value, branch office value, to je zajímavý. Indentured assets, slave output, nemáme otroky, takže nic. Media conglomerate,
War Exhaustion Gain, Citizen Pop Happiness, to je fajn. Private Colonyship nepotřebuju, Ruthless Competition nepotřebuju, Trading Post, Starbase Capacity plus 4. Administrative Capacity plus 10. Tak to mě fakt nerozhodí. Já to vidím na Free Trade, hele. Free Trade, Free Traders. Nějaký lifespan by nebyl, není tam. Free Traders. Reformujte vládu. My můžeme, když tak jako fakt se změnit ještě na císařství třeba, nebo diktátorství, kdybychom chtěli, ale ne. Necháme to na megakorporaci. Ty kráso, vemte si, že kdybychom se teďka změnili, tak máme minus ten Empire Sprawl. Takže nám půjdou úplně na max všechny ty suroviny. Hlavně teda energy kredity, protože upkeep je tam. Ona tam vlastně není, no ona tam není, ona to nesnižuje cenu toho, nebo nesnižuje zisk surovin. Jenom cenu, vlastně jenom cenu technologie, to je takový to největší asi. A Unity, no. Vládu změníš ty. Dismiss leader. Bude kontrarevoluce? Uděláme kontrarevoluci? Jo, měli bychom upgradeovat flotily. Zatímco nám sedí... Jo, my nemáme Aloise. Prkínka. Bychom mohli vyobchodovat s někým. Aloise, ale kdo by chtěl... Hele, třeba zkusíme ty Lufraňany, s těma nejsme nějak ve válečném vztahu. Offer trade deal, Alois. Minus 90. Nabízej, ale chtějí docela dost. Evandary nebudou chtít. No jasně. Mekonás určitě ne, to je marný. Co Hánové? Tam máme blbý vztahy, tam taky nebudou chtít. No jasně. Kaloktora. Construction complete. To jako fakt. Prkínka. Tady byl Alois. Tak, hurá. A nechtěj samozřejmě. Co ti hlensti? Ne. Sožagové určitě ne. A Diri a Igariáni nic mít nebudou. Hele, a co ty naši vazalové? To už je lepší. Ou. To je drahý. To by šlo asi. A ti druzí? Teď tu budu do konce streamu, aby nebyl puč. Pořádku, jídlo dochází. Jo, vidíš to, jídlo dochází ještě. Sakra. To zkusíme u někoho jiného. Teďka zatím uděláme... Do prčic, to je hrozný bug tohle. Nechcete energy? Ne. Prčic. Tak, consumer. Minerály, nechcete minerály? Ne. OK, consumer goods.
Dobrá. A u Igarianů zkusíme vydindat trošku jídla. Za... Do prčic. Ježiš, ty mají jídla. Ty mají jídla. Kolik máte jídla? Mají hodně jídla. 10 000 jídla vydindáme od nich. Ať máme na chvilku pokoj. Budete chtít energii za to? Vůbec. No možná, počkej, schválně. Na 10 000. A my nemáme tolik energii, ale... Co kdybychom vám dali 5 000 energii a... Minerály vůbec nechtějí, OK. Consumer goods, chcete? To vůbec nechtějí, wow. OK. To je drahý. Není lepší na trhu? Ne, už se to nechce pak znova předělávat, to je jedno. Tak se znamená klikávat, ale podíváme se na trhy. Dej mi jídlo. No to víš, že to bude lepší na trhu. Tam je to v podstatě jedna ku jedný. Čili to odpauzujeme, necháme dojet obchodní dohody. Bum, bum, bum. Okamžitě upgradeujeme flotily. Tebe ještě ne, tebe... Jo, to nás bude stát všechno v podstatě. Skvěle, a tady koupíme 5000. Ale ta cena klesá. Už zase stoupá. A už zase klesá. Už zase stoupá, to je jak trh normálně. Tak jo, tak mi dej... Tak, výborně. Technologie, budeme... Korvety, Hullpoint Korvet, Ale jo, stále je používáme, je to vzácná technologie navíc, takže proč ne? Co měsíční trady s vazalama? To by asi šlo. Hele, Acer nám vyleveloval. Když mě strašně vadí jedna věc, že když vám vyprší ten trade, tak vy nevíte jako za kolik vám vypršel, jo? Co to bylo za trade. Že vám to neukáže a že tam není třeba tlačítko opakovat nebo něco takového. To je pitomý strašně. Teď sem dáme tu laboratoř. Jak je možný, že chybí guvernér na tom Serpisovi, co je to za bordel? Nově nabitá ta, no. Nově nabitá planeta. Tam někoho dosadíme. Někoho dosadíme a... To není Sionic. crime. Leader experience gain. Kdo chce být guvernérem na Serpesu? V soustavě Serpes? Skvěle, můj vnuk právě dosáhl věku, kdy se může přidat do církve. OK. Hele, máme, co máme za volné vůdce? Máme guvernéra volného. Je volný guvernér. A je volné, stále je volné slunce jasné, mimochodem. Takže... Pekasaurus chce být guvernér. OK. Rekt. Pekasaurus rekt guvernérem. A kdo chce být teda slunce jasné? Není to na věky. To rozhodně ne. Vessels upgraded. Paráda. Construction complete. Výborně. Upgradeujte zbytek flotily ještě. Děkuji vám. A vypršely nám edikty.
to jsou naše válečné edikty, tak to je v pořádku. My akorát nasadíme recycling campaign a education asi ne, nepotřebujeme teďka. Podpoříme naši flotilu federační křižníkem, jo, dvěma křižníky podpoříme opět. Zdar Pepiku, vítej. Vazaly jsou taky psionici, to asi ne. Harry, možná ty z Hariba? Co to je? Shroud accessible. Můžeme kontaktovat Shrouda. Pozor, nehraje Apex nebo PUBG nebo něco, abychom ho nerušili? Po dnech, kdy byli zavření, nebo kdy byli v podstatě, kdy se nacházeli v hypnotickém tranzu, naši psychici. OK, dobrá. Pogchamp. Ať je to Hans. A Hans ale nikdo vše tu není, Azraeli. Je to po jménech v chatu, takže žádný Hans tady není. The Shroud is unbelievably strange and unsettling, but also immediately familiar. Anyone with psionic powers will have seen this place in their dreams. We linger now and to venture deep in the Shroud. We will require great effort and part of our telepati se musí snažit. A velké množství energie. Škoda, že jsme teďka většinu vyobchodovali. We must not delay. Co je dali? Jako nějaký čas od delay? Dali, protahovat. V podstatě jo, asi. Okay. Já chci být slunce, jo Pepiku, sorry, jo, dáme slunce, jasné. Ačkej, to máme, tak, můžu to. Old Pepik. Neměl jsi Pepik už náhodou něco? Hans Dečet, neměl jsi už něco, Pepiku? Pojmenovanýho? Protože aby to nebylo stejný jméno, abys byl třeba druhej, mladší, nebo junior, nebo něco takovýho. Na začátku, dobře. A chceš, aby se jmenoval druhý, mladší, anebo junior? Vyber si, jak se bude jmenovat tvůj potomek, slunce jasné. Jo, to zní dobře, druhý. OK, Old Pepik druhý. Sláva, slunce jasné, Old Pepik druhý. 1000 energy. Jsem myslel, že to bude stále 10. Takže... to jsem se ani nevšiml, to je animovaný, OK. Increased lifespan? Pok! In the deeper regions of the Shroud, the presence suddenly makes itself felt... Počkej, zapauzuj, sakra. A powerful psionic probe made by minds and naturally alien, blah blah blah. Faint image of massive organic beings floating in some kind of thick gaseous atmosphere while being attended by swarm smaller creatures. Decreased ship upkeep. Buď to můžeme zvednout lifespan lidí, anebo snížit náklady lodí. Já myslím, že náklady lodí bychom mohli snížit. Máme velkou flotilu, co vy na to? Dobrá, ale tušnej lifespan doufám, dobrá. Boon, increased lifespan, medium, probability of success, it's... Jo, střední šance úspěchu. If successful, the energies of the Shroud will be channeled into powerful boon that has a positive effect on our entire... Na celé naše imperium. Boon bestowed! Yes! Mezi všemi Zirariány naši telepati použili tuhle sílu, aby
zpomalili proces stárnutí pro většinu našich vůdců. Přidává jim to dekády k jejich přirozenému životu, k jejich přirozeným životům. Žel bohu, alas, žel bohu, když si pamatuju. There was not enough psychic power to bestow this effect upon... jenom naši vůdci, ne celá populace. Těsně vedle, škoda. Drist, Apophis, Azrelision II, Smyla, Lancaster, Kuba Šmejkal mladší, Lord Fanger, Old Pepik II, Acer Javor II, Pekasaurus Rekt získávají zvýšený život. Nebo dlouhověkost. Čtyřicet let! What? Fuck. Kde je nejstarší teďka aktuálně? 143 má Smyla, Drist a Lancaster má 142. Pánové, máte 40 let navíc ještě. Pok. Pok. A nazdar Šunko, vítej, zde si myslím, že nikdy dorazím, jen se omlouvám, že to nebylo dřív nějak by to do toho lezla škola. Ty si domluvíš tak často, že jsem to ani nestíhal. Ok, vítej, doufám, že škola už odlezla. Nebyly maturity náhodou, nebo nejsou maturity teďka, nebo něco takového? Nesmrtelnost, téměř, 40 let. Rekord bude překonán, to zcela jistě. 40 let k vašemu životu. Pogchamp. Dáme to na 200 let. Lancaster, tady tady už... Jak dlouho tady jsi? Co to je? Null Void Beam. Wow. To je nějaká large void... Wow. Nevím, co to je, ale chci to. Dej to tam. Vyzkoumej to. Je to rychle. Že jo? To byla rychlovka. Jo, 3500. To budeš mít za víkend hotový. A neuhadnáš, co jsi skoupil o víkendu zlevněné. Srazili Stellaris vanilu na 250 korun. Wow. Teď by to mohlo být úplně jako ještě levnější, protože bude vycházet to nový DLCčko, tak by mohly být slevy na to, na Stellaris komplet. Tak jo, tak vítej do Stellaris. A světa. Pokročilé Afterburners, impulzní thrusters, to bych chtěl už možná trošku taky. Kinetická baterie. To by mohlo být dobrý, co? Tohle by mohla být další artilérie. Shield damage, to je na shieldy. What? Pojďme to vyzkoumat. Exotic gases, jo, to je v pohodě. Máme aktuálně dvě flotily, dohromady nějakých 39 000. Víte, do Stellaris první věc, co mě v late game přivítá Praetorian's Crisis. Juk. Takže budou moc zemřít až ve věku 180 let a já se toho nedožil. Těsně, Infere, těsně, ale tvůj potomek se toho dožívá. Škoda, že to není na celou populaci, no. My můžeme začít válčit s Avabiány, mimochodem. Já potřebuji našetřit, ale ty Aloize, abych třeba vybudoval další flotilu možná. Máme dvě flotily velký. Jedna by letěla... Jo, to jsme kolonizovali, ok, já už jsem myslel, že jsme to získali a my jsme kolonizovali výborně. Nová planeta, 20 distriktů. Ohohoho. To je krása. To je krása. A jo, Lancaster to vyzkoumal přes víkend, paráda. Co tady máme dál? Planetary Shield, to furt na to prdím, tohle nechci, disruptory. Tohle nechci, Research Station Output možná. Asi jediný, co tady je zajímavý, zkoumej tohle. Pojmenování lidí, myslel jsem, že si o toho upustil po Norsce. Upustil jsem od toho na YouTube videích. Na streamech je to něco jiného. Na streamech jsou lidi, kteří aspoň chápou jednoduchá pravidla. A nebo spíš se dá snadněji domluvit, než lidem
stokrát vysvětlovat v YouTube komentářích, že je to tak a tak, když už jsem to řekl stokrát ve videu stejně. Takže na streamech není problém. Nezaměstnaný. Aloise bych potřeboval upgradeovat spíš. Co to chce? Mouty. Kolik máme moutů? 3. Upgradeuj to. Co nám vypršelo? Diplomatický granty. Dej to sem. Počkej, kde jsou diplomatický granty? Tady. Vyhlásíme svatýho. Máme dost influence. Sakra, vlastně. Já jsem chtěl... Apophis povýšil, šutá úroveň. Já jsem chtěl dělat claimy nějaké. Budu potřebovat claimovat. Víte, co bychom mohli Avabianům teďka při následující válce odseknout? Tohlensto. Tady tohlenstu, takhle tenhlensten, tuhle cestičku. S touhle planetou. Klidně až sem. Sem a sem. Tohle. Protože by tak ztratili, tady by měli leda přístup sem. Tady nemají přístup. Tohle je nejdůležitější. Jakmile ztratí tohle, beta celý, tak ztratí přístup k celému tomuhle. Wow, ok. Bude drahý na influence. My to pak dáme tý z radianský denominaci. Jak jsme na tom s těma se vztahama? Doufám, že dobře. Jo, velmi dobře. Holy Enterprise jsou nějací... 200, to je furt v pohodě. Jo, nemám modovaný, jenom DLCčka. Fallen Empire... Hele, já už ani nevím, co jsem tam nastavoval. Víš, že jsem tam něco nenastavoval. A něco tam mám jenom jednou. Nevím, protože mě to tak nějak nebavilo s tím v podstatě jako závod k tomu, abych vydržel nápor těch říší a tohle. To bylo minulý let's play a to mě nějak nebralo. Jsem si to tak chtěl nějak hrát po svým a my tady máme svoji církev, která sice není nejsilnější, ale... Jak jsme vůbec na tom se skóre, když už teda o tom mluvíme? Čtvrtí, ok. Zajímavý, že Diry jsou stále před náma, i když byli téměř... Jako nás, no, to je náš teďka konkurent velký. Kde jsou Hánové? Tady jsou Hánové. Evandary je tady, Igeriáni. OK. Tohle je nějaký to Fallen Empire nebo Ancient, co já vím, něco takového se to jmenuje. Vítej v 25. století. No vidíš to, 2403, to je krása. Dobrá, ještě to necháme chvilku. Přemýšlím, jestli teda... No, to je ta Enigmatic Cache. Jestli to necháme na nich, ať nám vyhlásí válku, nebo vyhlásíme my jim válku teďka. Avabianům. A vyhlásíme my jim válku. Počkej, to je otázka, kolik máme influence spíš než... Možná to nevezmeme na jeden záhul, na jeden zátah. Každopádně my musíme zabrat tohle všechno na Orkamfunk. To je taková důležitá soustava. Dobrá. Tohle možná zatím necháme bejt, ale tuhle část zabereme, to je pro nás. To bychom mohli. To naklejmujem. Možná je vyprovokujem těma klejmama. To jsou hezký systémy. Dej to sem. Je to něco fakt pěknýho? Tak, tohle to naklejmujeme zatím. Dej si na to ty traity. Jo, sakra, vidíš, tam je ten edikt, ne? Počkej. Jsem na to zapomněl. Není na to tady ten edikt? Ne. Nebo jo?
Nebo jaký trit ty jsi myslel? Teď nevím. Jakože i když jsi vypnul Fallen, tak endgamy tam stále mít budeš a to fakt není příjemné, když jsi jediný, kdo je proti ním schopen postavit, bude schopen flotilu. O, tak to mě, hele, to mě asi tak nějak jako netrápí ty události té hry. Já si to tak nějak stvořím sám, ten příběh, a to jestli nás tam pak někdo přejede, tak to mi asi tak nějak úplně jedno. Tohle chce, jo, to je ten druhej, to bych chtěl plyny, my je nemáme úplně moc dobrý. Research station output, asi tady nic není, anebo particle. Okay. Už mi to tam smrdí dlouho, tak to dokoumáme teďka. Na Vailu můžeme upgradeovat tohle a můžeme i tohle, to chce mouty, máme dva mouty volný. Minerálů začínáme mít málo. Protože upgradeujeme tohle, tak upgradeujeme tohle. Válka, federační opět. Pičkej. Nigeriáni chtějí vyhlásit válku alianci i Piescilia, což je absolutně nevím co. Mimochodem, kde vzalo Diri tady ty dvě soustavy, to jsem taky nepochopil. Kde je aliance i What? OK. Hele, proč ne? Jasně. A Diri chtějí vyhlásit válku Kaloktora. To bude zajímavější. Protože jsou tady a tady mají... Je tam červí díra? Je tady červí díra? Za 2 měsíce bude možná ještě životnější. Asi jo, proč ne? Všichni hlasují pro, tak já budu taky hlasovat pro. A víš, že jo, válka. Genová modifikace. Můžeme odblokovat, pop growth nechci, climate restoration, Xeno Outreach Agency. Co to je? Trade value plus 5 immigration, ne, to nechci odblokovat, máme tam nějaký ještě zablokovaný políčka. War declaration. OK. Dobrá, nevím úplně, jestli jim do toho polezu. Já myslím, že Diri si ubrali trošku velký sousto, protože oni mají 11,5, 15, mají nějakých 16 000 flotilů. Kolik má Diri? V tom bordelu se nevyznám. A kde je ta červí díra? To by pravděpodobně tahle. Mají nějakou jinou? Ještě nemají. Tady jsou brány jenom. To bude tahle červí díra. Nic, nebudu podporovat asi teďka nějak. Kolik máme? 228 z 379. Meko nás přestali garantovat nezávislost Kaloktora. Tak to je krásný. Dá se mi to nebo zčervenala skoro celá galaxie. Zčervenala? Co myslíš jako zčervenala? Jakože vyhlásila válku? Ne. Naše federace, což je tady. Diri, Igariáni, my, naši dva vazalové vyhlásili válku. Tady Kaloktora a tady těmhle prckovi. Další dvě války, galaxie nebude nikdy klidná, to nikdy nebude a já jsem se chystal taky vyhlásit válku. Zatím to asi pozdržíme, přesuneme Azraelovu flotilu na Serpes. Tu Drizdovu flotilu možná přesuneme na Litorius. Technology secured.
Výborně. Zkoumáme zbraně? Zkoumáme nějaký zbraně, ale to zatím asi nebudeme aplikovat na naše lodě. Oh, shit. Válka. Další válka. Další válka. What? Sožagové. Počkejte. Sacred Nexus, to je další level chrámu, že jo? Yep. Komplex nechci, habitability modifications, auto change preferred plant type species to genetic modifications, nechci, ale proč ne, to už mi tam straší taky dlouho. Tentokrát nebudeš pít u motorů, tak co, komu jsme vyhlásili teďka válku, ally entered war, Igariáni a Sožagové, je, dobrá, takže to je jednoduchý, Dobrá, Azraelova flotila zůstane na Hadnoku a Drizdova flotila se přesune na Ocheron. 10 000 flotilu a tentokrát rozdrtíme Sožagy na jejich území. Missing War Goal. My bychom to mohli naklejmovat teoreticky, nebo... Ono to připadne vlastně Igarianům, když to dobijeme a vyhrajeme, že? Naši spojenci mají 3 klejmy. 3 klejmy? 1, 2, 3, 4, 5, 6. To je jako fakt? Počkej. To ne. My na to nemáme ani to, my na to nemáme ani... Vidím já... Jak je to naklejmovaný? Unclaimed. Tak jaký mají 3 claimy? My to doklejmujeme postupně. Ale hlavně tu červí díru musíme to. Postupně jak nám nabide. Conquer claims. Yes. Only the main defender can set the war goal. Okay. Tak proč mi to nabízíš? Ach jo. Navrhuji je napadnout ze severního jihu. Skvělá strategická úvaha. Dobrá. OK, máme času až. Natočeno máme až. Takže... tady máme lidičky. Housing nemáme, takže pojď tohle. Tady není guvernér, ale to všechno uděláme příště. Stejně jako 3 války. Bomba. No, 1 víceméně, tahle se nás týká, ty ostatní se nás netýkají. Ať si vede diry samo tady, když jsou tak blbí. A útočí na tohle. Nevím, my budeme podporovat flotilou federační, nic jiného nemůžeme pro ně udělat, protože já chci zautočit na Avabiány, pak jim to tady sežrat všechno. A jo, pro dnešek tak bude všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tenhle záznam a my se uvidíme příště. Tak čau.